Tento program vám přináší Eden Vale Aerodrom. Dobrý den. Moravský folklorní soubor Jasenka ze Vsetína byl hostem na letošní kanadské národní výstavě. Za malou chvíli se můžete zaposlouchat do moravských lidových písní a hosté vám také prozradí, jak se jim v Kanadě líbilo. Jak jste spokojená se zájezdem do Toronto? Byli jsme milé překvapení jak ubytováním, které teda nám pořadatelé zajistili ve velice skvělém hotelu. Na to nejsme zvyklí na běžných festivalech. Trošinku nás zaskočilo prostředí, v kterém vystupujeme, protože jsme měli trošinku jinou představu, ale nakonec jsme to bereme tak, jak to je. A myslím si, že každý den, nebo den ode dne je to lepší a zvykáme se na to prostředí, protože je to veletrh a lidi přichází, odchází, ale většina, jak já to sleduju, zůstává sedět a se zaujetím to sleduje. No a osobně, co pro mě bylo, jsem si nikdy nedokázala představit, že bych mohla být u Niagáry, což se nám splnilo i díky Masarykově ústavu, díky Sokolům, manželům Siptákovým, kteří nám pomohli a přispěli tady na tuto cestu, za což bych jim tímto chtěla velice poděkovat. Já jsem dělala rozpočet zhruba na 500 000, takže polovinu vlastně hradili si sami účastníci z vlastních peněz nebo rodiče, protože jsou to studenti. A zbytek jsme zháněli přes sponzory a na Vsetíně je to dost bídné, protože sami víte, že to nejsou ty příležitosti a taky nám město Vsetín pomohlo a Zlínský kraj. Vraťme se trošičku do historie vašeho souboru, kdy vznikl, kdo ho založil a na čem je vlastně postaven. Tak soubor založil pan Zdeněk Kašpar, je to osobnost uznávaná mezi folkloristy, že nejenom to, že byl vynikající muzikant, ale především byl to sběratel lidových písní, který chodil po těch staříčkách a stařenkách, zapisoval, nahrával ještě na ten starý těžký kotoučový magnetofon a přepisoval noty, ty slova, všechno, rekonstruoval i tance, že třeba ten typický tanec, co jste viděli točenou, kdy se točí ty sukně, tak to on objevil a zrekonstruoval ten tanec, jo? Takže no, to jsou jeho obrovské zásluhy a on vlastně ten soubor hned pozvedl na vysokou úroveň. V roce 1944 vlastně v závěru války, kdy Jasenka vystupovala s pásmem Dožínek na Jasence. A proč se jmenuje soubor Jasenka? Je právě podle přilehlé obce, která dříve byla samostatná Jasenka. Dneska je součástí Vsetína a pan Kašpar pocházel z této části města Vsetína, z té Jasenky, teda tomu to jméno tady té místní části. Jak dlouho tancujete? To bude tak půl roku, tři čtvrtě roku, takže nemoc dlouho. Tak jsem ráda, že jsem se tady podívala. O co vás obohacuje tancování? Tak určitě radost a je to úplně něco jiného, třeba tancovat v páru, než ty moderní tance. A navíc ten skupinový tanec, že je to takové prostě přátelské všechno. Tak vzhledem k tomu, že tancuji už od 3 let, takže už je to taková součást mého života, takže určitě je to radost, odreagování celkové, spoustu přátel, člověk se podívá do světa, prostě už to patří ke mně. Děvečka šohajka velice prosila. Já tancuju od svých 4 let, tuším, jo. Tak to je folklorní soubor na malém městě, a kde máte vlastně svoji druhou rodinu, takže vlastně ty vazby, které vlastně neopustíte, když jdete na vysokou školu nebo někam, tak se tam vracíte. Já teda jsem třeba nebyl v souboru delší dobu, protože jsem studoval a vždycky se tam vracím aspoň jednou za rok nebo takhle. Tancuji od 3 let, takže já to mám 17 let, taky nějak zhruba. A jako táhne mě to taky to samé, jak to má furt, protože tady prostě bezvadní lidé, já s nimi vlastně jsem vyrůstal, s některými přišli teda později nebo někteří dříve. A jak jsem s nimi vyrůstal, tak to bylo úžasné. Máme spolu tolik společných zážitků, tolik jsme z toho tady procestovali a podobně, takže prostě mě to táhne už od malička, prostě dalo by se říct.
Mohla bych vědět, který tanec vy preferujete? Hudečka, protože je to úplně energické a myslím, že to líbí lidem. Já bych řekl, že nemám preferovaný jeden tanec, protože všechny tance jsou pěkné a skrz to, co tancujeme, tak je vidět, jak je to Valašsko krásně rozrostené, kolik má různých tanců. Byť je to malý kraj, takže má prostě spousty tanců a na tom to krásné. Takže všechno, co je z Valašska, se mi líbí, každý tanec, takhle. Co vás přivedlo k tanci? To jsou všechno lidové národní tance? Jsem totiž dřív hrával na basu, v malé muzice a sama jsem se dostal do dospělého souboru, kde tančím. Takže tak jsem nějak od basy přeskočil. Když bych se zeptala, tanec a písnička jdou pospolu, tak co byste si vybrala, kterou píseň? Bude to ten Zvrtaný, protože to je opravdu krásné a ten krok je těžký, neumí ho každý, neumí ho dobře a ten se mi asi líbí nejvíc. I lidem a to je asi největší odměna. I jsme si to tady ověřili zase, že se lidem líbí asi nejvíc ten Zvrtaný. Jak dlouho to bude trvat člověku, než řekne, tak teďka už můžu tancovat, už můžu jít na pódium? Jak dlouho to vezme? Tak to nevím, to záleží asi na každém, jak moc ten tanec miluje, jak moc do toho dává, ale myslím si, že když to někdo má rád, takže to zvládne každý. Jak dlouho tancujete vy? No, já tancuji úplně ze všech nejdýl, já už tančím 37 let. Ten soubor je skutečně druhá rodina. A je to nejenom rodina, ale jsou to takový ty skuteční přátelé, ty, kterých během života nepoznáte spoustu. To znamená, jsou to lidi, kteří vás pohladí po srdíčku, když je vám těžko, kteří se s váma radujou, když je vám lehko, ale kteří vám třeba taky do očí řeknou i ty nepříjemné věci a to si myslím si, že je hodně cení. Nám se hodně třeba povedlo poslední výročí, které bylo teda, to už je 2 roky, že? 2 roky, to bylo 65. Kdy jsme ten program pojali teda úplně velkolepě. Ten program se jmenoval Jak Jasenka poznávala svět a ne jak svět poznával Jasenku, že skutečně jsme z toho sjezdili spoustu. A byl specifický v tom, že nebyl zaměřený jenom úzce na Valašsko, ale jako kdyby ten soubor cestoval tím programem napříč celým světem a z různých zemí jsme vždycky do toho Valašska vlastně zapojili i tance z jiných těch zemí. My z toho teda trošku měli obavy, že byl to fakt jako experiment, ale teda ten ohlas byl úžasný. Který z těch národů nebo který z těch tanců by vám byl nejbližší? Pro mě je hodně srdeční záležitostí Slovensko, jo, protože já teda v rámci těch 37 let jsem taky působila necelých 10 let v Praze, kde jsem teda tancovala v podstatě v poloprofesionálním souboru. Ten byl teda zaměřený na Slovensko, na různé regiony Slovenska, taky jsem tam část teda toho pobytu v Praze ten soubor vedla. A to Slovensko je pro mě teda skutečně srdeční záležitost. Je to velice pestrobarevné, barvité, je to dynamické. Já teda jsem hodně dynamický člověk, hodně energický člověk, takže to je to, co teda úplně sedí mému naturelu. Hněvají sa všetci na mě, v našem domě jako v kleci. Hněvají sa na mě všetci. Které osobnosti vašeho souboru si myslíte se zapsali nejvíce do historie, do života toho souboru? Tak určitě, to je asi ta odpověď je na snadě. Je to určitě zakladatel souboru Zdeněk Kašpar, který v podstatě už tady sama není teda od roku 2002 fyzicky. Ale my ho cítíme pořád, že tady někde nad náma, já se omlouvám, bdí z toho nebíčka a dává na nás pozor. Tak ten život v Jasence je opravdu kouzelný život, protože je to krásné společenství lidí, které bylo určitě jeho základem, byl Zdeněk Kašpar, který tomu věnoval celý život, ať už svojí tvorbou, anebo vůbec celou svojí aktivitou a stále na sobě stále pracoval na tom souboru a proto i do dneška ta síla toho tam pořád zůstává. A byl to hudebně vzdělaný člověk a dal tomu prostě jiný punc. Například třeba v muzice, samozřejmě jako já se pohybuji v té muzice, je ta muzika na vysoké muzikantské profesionální úrovni, takže když třeba hraje
5 muzikantů, tak je tam všechno tak ustaveno, že to zní jako orchestra, všechno je to v pořádku, nic tam nechybí. Hlavní je primáž, pak obligatista, který jako, aby ten první hlas byl vždycky nosný, do toho terc, potom viola kontry, který hraje doprovody, basa kontry a sekce doprovodná s cymbálem a klarinet samozřejmě parádu a my jsme hrávali celou dlouhou dobu ještě na příčnou flétnu. Ta obsada v muzice se tak často nemění jako u tanečníků. Tanečníci stále vyrůstají od dětství a ti muzikanti trvá dlouho, než se ten muzikant utvoří. Jásenka vždycky měla vysoký věkový průměr a do dneška máme ten průměr, jenom dneska tady na zájezdu, jak si mám pocit, že mě přibylo nejvíc let, ale necítím se tak, ale jinak máme v muzice ještě o 20 let starší muzikanty, takže se tak necítím a jsem šťastná, že ještě jako můžu mezi těma mladýma se pohybovat, protože jsem taky energický člověk a myslím, že jako ta energie ještě pořád jako je taková srovnána mezi námi. Ono nějakým přirozeným vývojem si to jako vybere a jakoby vychovávají se ty lidi, jo, i navzájem, že se učí vzájemné toleranci, respektu, že to je strašně důležité, jo. Když jste třeba na nějakých takovýchto záležitostech třeba vícedělních nebo na vystoupení, aby fakt jsme se navzájem respektovali, vážili si sebe navzájem a jako brali do úvahy, takže třeba ten druhý člověk může mít jiný názor na něco, ale to neznamená, když má jiný názor, že ten názor je špatný. No my jsme ze Vsetína. Já jsem v Kanadě 43 roky. Já o rok díl. Takže jaký máte pocit z dnešního vystoupení? No výborný, oni jsou skutečně bezvadní. Moc se nám to líbilo. Co vy? Tančí překrásně. Mně se to velice líbí. Jsem rád, šťastný, že jsem tu přišel. My jsme ti původní zakladatelé Malé Jasenky, nebo ti původní členové Malé Jasenky. Existovala velká, malá? Kdy byl vlastně založen ten soubor? No velká byla, jak víte, v 44. roce a malá 11 let na to v 55. Aha, takže vy jste ti první malí tanečníci? Ano, první malí tanečníci, já. A poznali jste tam ještě někoho? V tom souboru, co tady jsou? Tady ne, v tomto ne. V tomto souboru to jsou mladí, ale jiní. Jako. Jak dlouho jste tancovali? No několik let, že? Dokud jsme nevypadli z toho dění a nepřemístili se na jiný působiště. Stačilo jste se podívat v Kanadě nebo v Torontu na něco, co se vám nejvíc líbilo? Tak viděli jsme CN Tower a byli jsme na Niagarských vodopádech. Jaké máte z toho zážitky? Tak určitě jsou to silné zážitky, ty přírodní krásy jsou jako neobvyklé pro nás a asi pro každého, ale pro nás samozřejmě také, takže jsme si to užívali a samozřejmě architektura americká, já ji mám velice ráda a vůbec i kanadskou, mně to přijde podobné, ale je krásný Toronto. Milan Kroupa obdržel nedávno prestižní leteckou cenu. Co bylo její podstatou a také, co je nového na letišti v Edenvale, se už dozvíte z následující reportáže. Když jsme tu před 8 lety natáčeli poprvé, byla tu jen holá zem pokrytá buřinou. Milan tehdy mluvil o svých plánech vybudovat tady provozu schopné moderní letiště, protože prostor původně pro letecké účely už sloužil. Byl používán za druhé světové války kanadskými vojenskými letci.
Během několika let Milan opravdu nové letiště vybudoval. Piloti ultralightů se sem naučili létat nejen kvůli výborným službám a zázemí, ale také kvůli krásnému prostředí okolní krajiny. Mysleli jsme si, že tím budování skončilo. Ale to bychom opravdu dokázali, že Milana Kroupu dobře neznáme, protože jeho budovatelské plány tím teprve začaly. V současné době dochází k velkému zlomu, protože letiště mění svoji kvalitu. Brzy bude schopné přijímat letadla větších rozměrů než jen ultralighty. We are improving our infrastructure at the airport, and that means installing lights to our runway. Runway is 4,000 feet long and 100 feet wide, which will allow us to accommodate bigger airplanes. We are improving our taxiways, installing new asphalt on them. And then the last thing that I would like to do is a new tower, control tower, which will be great for, first of all, the future, because we might have some commercial flights here, and which would be necessity to have a tower, and then for our fly-ins, because whenever we have a fly-in, it's very busy, and we cannot leave it up to the pilots to communicate. Milanova vize do budoucnosti nekončí ale ani návštěvou obchodních letadel. Chtěl by zde vybudovat celou leteckou komunitu, včetně továren na letadla, domů a hangárů pro piloty. Pro montáž a výrobu letadel si vybírá jen české značky pro jejich špičkovost a bezkonkurenčnost. Všechny, kdo sem třeba o víkendu rádi přicházejí, určitě potěší, že tady také otevřeli novou restauraci s nádherným interiérem a jídlem špičkové kvality a přitom v rozumné cenové relaci. A pokud jezdíte o víkendech po dálnici 26, určitě se zde zastavte a ochutnejte. That's part of the infrastructure actually, because a lot of people fly in right now just to have a lunch or have a breakfast, and now they'll be able to fly in for a dinner. Weekend are extremely busy, and I'm sure the restaurant is benefiting from it. Well, the restaurant's been open for just over a year now. We opened on May the 1st of 2010. Why we opened, quite frankly, Milan Kroupa was a regular customer of the first restaurant that we opened, which was about 10 kilometers west of here. And he started to talk to me about the plans that he had for the property. The idea of expanding the property, refurbishing it, and initially asked me to come out and look at the site to give him a bit of an idea of what he might be able to do with it. And as I looked at the space and its potential, it became a natural opportunity for us to move out there. Někdy jsme si ještě nepovídali o tvojí vášni k létání. Tak jak vlastně tohleto u tebe začalo a kdy? No tak začalo to tak někdy v 80. letech. Já jsem vždycky měl tak nějak vztah k tomu, že brácha lítal, plachtil. No a pak, když komunisti převzali moc v Československu, tak mu to skončilo, tak ho vyřadili. No a tam jsem se k tomu vůbec nemohl dostat. Až teprve jednoho dne můj známý, který kdysi dělal pro Lablas, tak mě zavolal a říká, tak hele, pojď, já ti ukážu, podívám se na letadla, na letadýlka. Jsou to ultralight, tomu říkají, ale je to jako normální letadlo. A tak jsem tam s ním jel do Berry, no a tam jsem se zapsal do školy, no a taky jsem to dodělal potom. A z toho Berry jsem vždycky lítal tam nad tím letištěm a tak jsem se vždycky obdivoval, jak to krásné letiště a nikdo tam není, jenom tráva tam rostla. A na jakých letounech můžeš létat? Tak já můžu jedině na ultralights, takzvaný ultralights tady. V Americe se tomu říká light sport aircraft. Ty letadla, co já mám, ty jsou vyrobeny v Česku a ty můžou letět 6,5 hodiny bez přistání. Milan Kroupa byl také oceněn velmi prestižní kanadskou leteckou cenou. Já jsem dostal pozvání, abych převzal COPA President's Choice. A to se uděluje někomu, kdo jako podporuje letectví v Kanadě. Dneska není moc soukromých letišť, které se budují, do kterých se investuje. Letectví prakticky není moc výdělečný.
takže je to spíš jako pro mě tak nějak, že to je koníček. Ale zároveň z toho koníčka, aniž to jsem taky celkem moc neplánoval, ale co se z toho vyvinulo, že to začíná být slušný biznis. Milan Kroupa je v naší komunitě úspěšným podnikatelem a do komunity vrací mnoho peněz tím, že podporuje téměř všechny kulturní akce a aktivity. Ale přece jen největší radost mu udělalo, když zde loni Sokolové pořádali letecké odpoledne pro děti. Byl by rád, kdyby tento krásný areál letiště naše komunita víc využívala a nejradši by tu viděl mladou generaci. A teď by vás rád na závěr osobně pozval. Důvod, proč se podivuju na tom, že málo kdy se tady ukážou, když přijdu do Česka, tak tam skoro každý lítá a jsou takový nadšenci. A jak to, že tady prostě nic. Bylo by velmi hezký, kdyby si lidi udělali čas a přijeli sem. Mohli s námi lítat a nebo, jak jsem říkal, už využít náš nádherný restaurant.